Čau, já jsem Aleš, mám rád Slovensko a taky je tady nový díl What is going on. Tak si pojďme shrnout nějaké informace za měsíc duben. Po lance v Reloadu nastaly v týmu určité problémy. Někteří hráči se neshodli a museli jsme rozpustit spolupráci s Mattem. Náhrada za něj a celková situace v týmu se pořád řeší. Ale pevně doufáme, že vám brzo budeme moct představit novou, nadupanou sestavu. Během dubna za Extatus hráli Versight, Marcek a Noily. V této sestavě jsme se zúčastnili turnajů jako týdenní ESL, Gfinity a pár dalších, kde jsme pozbírali maximálně tak top 8. O něco lepší ale pro nás byl Top Gaming, kde se hrála kvalifikace na Reload lanku. Tam jsme totiž porazili trojice jako Team Brute, Byte Gaming a odehráli jsme slušnou sérii proti Dark Tigers, ze které teda nakonec vzešli DTG vítězně 3-2. Každopádně už jen tím, že jsme se dostali do finále, jsme si zajistili postup na lanku, na níž si zahrajeme už 19. května. 1. dubna se konalo Hitpoint Legends ve Svitavské fabrice, jeden z nejdůležitějších turnajů naší League of Legends sestavy. Ve složení Morče, Savior, Eren, Hero High, Rufus a Coach Nalu jsme bojovali o postup do European Regional League. Oponovala nám Esuba, Dark Tigers a Majestic Lions. Naši přípravu jste mohli sledovat na YouTube kanále Extatus. Připravili jsme si pro vás totiž interview, které vyšlo několik hodin před Hitpoint Legends. V semifinále jsme se potkali s Dark Tigers a stejně jako u zápasu Esuby proti Majestic Lions nešlo o rovnocenné utkání. Jak semifinále, tak finále se odehrávalo ve formátu BO5, takže potenciál na upset byl méně pravděpodobný než obvykle. I tak se ale příprava na Tigry nesměla podceňovat. Předváděli totiž před Hitpoint Legends velmi dobré hry. Už na začátku první hry jsme si budovali náskok, přehrávali hráče DTG a ničili turety na všech linkách. Dark Tigers proti nám nemohli nic dělat, za celou hru nezničili ani jednu věž a ani nezdolali žádného draka. Ve 27. minutě skončila první hra v náš prospěch a zbylé dvě hry nebyly nějak odlišné. Dominance na všech frontách od začátku do konce. Vyhráli jsme 3-0 proti Dark Tigers a postoupili do finále, kde na nás čekala Esuba. Ta si pár hodin předtím pochutnala na Majestic Lions 3-0. Profesionální Esuba, to už byl jiný oříšek. Byli totiž jasným favoritem na vítězství a postup do IRL. Duel mezi Extatus a Esubou rozhodně nebyl tak jednostranný jako ten mezi Extatus a Dark Tigers. Esuba si udržovala kontrolu nad hrou a nechala hráče jako Humanoid, Cekutku a Jejkyho kouzlit. Ti už nám ukázali, kdo je tady pán. I přesto, že jsme dokázali ukázat nějaký ten vzdor a neprohráli sérii během hodinky, Esuba si nakonec nenechala nic utéct a vyhrála sérii čistě 3-0. I tak si ale myslíme, že jsme odvedli dobrou práci, a to i díky vám. Vaše podpora byla super. Navíc jsme do toho dali opravdu všechno. Přijel nás trénovat Nalu ze Slovinska, který to vzal opravdu seriózně a spolu se všemi hráči se snažil na 100%. Bohužel to nebyl konec našeho měsíce. Po Hitpoint Legends se totiž rozhodli odejít Savior, Rufus a náš coach Nalu. Savior a Rufus se momentálně snaží najít angažmá v zahraničí, zatímco Nalu zamířil do opravdy vysoko a začal trénovat sestavu Origen, ve které hrají hvězdy jako Froggen, Forgiven nebo Insect. V prvním zápase měsíce jsme se utkali proti Alternate Attacks v Hellcase Cupu 7, v prvním kole playoff. Hrálo se Inferno, Cobblestone a kdyby bylo potřeba Overpass. I přesto, že máme proti Alternate Attacks celkem pozitivní bilanci z minulosti, dnes to bylo trochu jinak. Po dobře odehrané první polovině za CT, která nám zajistila 11 bodů, jsme na Infernu předvedli o něco horší té stranu. Nepřišli jsme na to, jak proti Alternate Attacks hrát a uhráli pouze 2 body. Prohráli jsme 16-13 a vzhledem k tomu, že Inferno byl náš pik, tohle byla ta jednodušší mapa. Němci z Alternate Attacks nám to od začátku zápasu potvrzovali, když se dostali k náskoku 9-0. Teprve v tuhle chvíli jsme začali hrát jako tým a snažili se uhrát body v polovině, která nakonec skončila 10-5 v prospěch Alternate Attacks. Od tohoto bodu si to ale Němci pojistili a vyhráli 16-8. A to i přesto, že jsme vyhráli pistolky. Tímto jsme byli vyřazeni z turnaje a neodnesli jsme si ani cent. Naší další zastávkou byla evropská kvalifikace na 5. sezónu Star Series ligy. Hraje se v ní o $300,000 a účastní se jí týmy jako Mousesports, Navi, Face a tak dále. Z kvalifikace postupovaly 2 týmy z 8 zúčastněných, rozdělených do 2 skupin. My jsme do skupiny chytli Ego, Vindigo a Sprout. První zápas jsme hráli s našimi bratry z Polska, Ego. Hrálo se Inferno, Overpass a Cobblestone.
Vzhledem k tomu, že je Inferno v poslední době dost dobrá mapa pro Ego, nic moc se nedalo očekávat. Polští střelci nám nikdy nedali šanci si vybudovat náskok, vyhráli polovinu 10-5 za teroristy a dokončili práci za CT během chvíle. 16-8. Zvrat ale nastal na overpassu, kde jsme dokázali získat dobrý start za CT a 8-2. Polovina skončila 10-5, nám se ale naštěstí podařilo udržet tempo i za té stranu a vyhrát 16-11. Rozhodující mapa, Cobblestone, je stejně jako Inferno dominantou Ego. I přesto, že tuhle mapu nehrají tak často jako například Train nebo Mirage, mají na ní fakt fajnový winrate, 65%. První polovina vypadala ze začátku skvěle. Vybudovali jsme si totiž náskok 7-2. Po pauze, o kterou si požádali Ego, se ale věci změnily. Ze skóre 7-2 bylo najednou 8-7 pro nás a Ego nepolivovalo ani ve druhé polovině, během které jsme si dokázali vzít jen 2 kola. Ego si vzali výhru 16-10 a o dost vyšší šance na postup ze skupiny a do samotné Star Series ligy. My mezi tím potřebovali 2 výhry na postup ze skupiny. Nejdřív proti Sprout, který v poslední době mění hráče jako ponožky. A potom proti Vindigo. Osobně jsme v žádném případě nečekali tak kompetitivní zápas proti týmu jako Sprout. Prvním hřištěm byl Overpass, kde jsme se hned ze začátku chytli a vyhrávali 5-0. Později samozřejmě začali dávat kola i Sprout, díky čemuž polovina skončila 9-6 v náš prospěch. Potom už nás ale čekala celkem kvalitní té strana, která nám zajistila výhru 16-10. To byl náš pick. Následoval ale pick Sprout. Train. Ten byl velmi kompetitivní. Tak kompetitivní, že se hrál skoro 1,25 hodiny a trvalo 2 prodloužení, než jsme ze zápasu vyšli vítězně. Tady je potřeba zmínit hlavně Zetka a Frozna, kterým se obou podařilo v prodloužení klačovat jako o život a držet zápas naživu. Byli jsme o krok blíž k postupu ze skupiny, ale následovali nás Vindigo, naše věčná kletba, proti které si nějakým zázrakem téměř nikdy nemůžeme dát víc než 5 bodů. Dneska se ale nehrálo BO1 jako v minulosti proti Vindigo. Hrálo se totiž BO3. Zvolenými mapami byly Overpass, Cobblestone a Mirage. Nebudeme lhát, Overpass byl super. Vzali jsme si ze začátku velký náskok za Téčka a udržovali jsme ho až do konce poloviny, která skončila 12-3 v náš prospěch. Potom se ale dostali do hry Vindigo a předvedli úplně to stejné, co my. 12-3 polovinu za Téčka. Byli jsme teda v prodloužení, kdy to byl tentokrát Monty, který nám svojí akcičkou 1v2 zajistil bodíky dostatečné k tomu, aby jsme si vzali výhru 19-16. Jakoby se ale během přestávky mezi Overpassem a Cobblestonem vyměnili hráči Vindigo, protože to, co následovalo, Vindigo nás naplácali jako malé děcka. Vzali si 13-2 polovinu za T a nedovolili nám vyhrát ani pistolky na začátku druhé poloviny. Ukončili Cobblestone 16-2 a ve stejném duchu pokračovali na Mirage. Tam se nám sice dařilo bojovat, první polovinu jsme dokonce vyhráli 8-7, ale rozjetý vlak Vindigo šel jen těžko zastavit a prohráli jsme 16-11 a vyřadili nás z turnaje. Taky jsme se zúčastnili turnaje, který pořádala stránka esportbetting.com. Tam se hrálo o $10,000 a abychom byli upřímní, naše hra tam vypadala při nejlepším chabě. Nejdřív jsme hráli proti Avantgarde 16-7, potom proti Fnatic Academy, ve které mimochodem odnedávna hraje Kenny, bývalý hráč Esuby, 16-11 a potom proti Euronix 16-7. Zkoušeli jsme se ještě kvalifikovat na turnaje jako Dreamhack Open Summer nebo Zotac Masters, ale i tam jsme se setkali s kupou smůly. Odněkud se nám nedařilo postoupit do uzavřené kvalifikace. V polovině dubna za námi přijala Nvidia natáčet nějaké rozhovory a celkové představení týmu Extatus nejen pro fanoušky právě Nvidia. Natáčení bylo dost profesionální, ale zároveň byla celkem sranda a pro nás dobrá zkušenost. Fajn bylo, že se natáčelo v našem headquarters v Brně. Již brzy čekejte jak samotnou sérii videí, tak můj vlog ze zákulisí natáčení. A to už je za duben všechno. Příští měsíc to už snad budou o něco pozitivnější novinky. Do té doby se můžete podívat na nějaká videa na našem YouTube kanále a sledujte naše sociální sítě. Mějte se. Čau.